Takže neboj se, to je nic, to je v mý režii, dámy a pánové. Já jsem konečně vymyslela nový dance, který je na Casablancu od, nevím, jestli to tak vůbec čte, ale je to od Sofiana. A jsem se rozhodla, že ho teď naučím. Tebe. A to budu natáčet, víš, ten proces. Ten tanec zatím žije jenom v mý hlavě, takže ho jdeme tady paní Anastázii naučit. Takže tak, že jdeš raz a dva a jdu pravá, levá, ca, že skočím a přitáhnu se i zůlkou. Raz a dva, tři a čtyři, přitáhnu. Teď pokladám tu ruku a jdu jakoby tenhle ten step, s tím, že jdu dvakrát, ca, bum, a na druhý plesknu a pak dělám, že lítají peníze. Něco takového tam zpívají. 5, 6, 7 a raz a dva, 3 a 4, 5 a 6 a 7, 8. Teď jdeš, že ukážeš, přetočíš, to sluníčko mega pálí, ne? Jakoby, ale it's for the glow. Pojďme tak, že jdu. Raz, dva, 3, 4 a odsaď jdu 5, 6 a jdu jenom hlava. Tam odsaď easy, jdeš jenom step doprava, ca a teď jdu dvakrát ca. Teď jdu cross, a jdu po těle, klik, jednou a tady telefonu. Zavolá, nebo přijde. My jsme úplně na Karibiku teď. Není čas ztratit čas. She got the reproductor. Jen tak jako Markýrově.